Dobré ráno, lidi. Je 7 ráno u nás v Portugalsku, 8 ráno u vás v Česku. Jsme na vrcholu Foya. Je to přes 900 metrů vysoký vrchol, nejvyšší vrchol Algarve, nejkrásnějšího regionu Portugalska. Vrchol Foya je známý tím, že díky své zelené tunice, která ho obklopuje, je zdaleka viditelný na moři námořníky. Jeden z nich, Pedro da Silva, urozený pán a velitel Maloky, se zachránil z bouře jenom díky tomu, že se navigoval podle tohoto vrcholu. Na paměť jeho záchrany a na uchování vděčnosti nařídil, aby zde byl vybudován konvent, aby zde byl vybudován klášter. Tak se také stalo. Dneska na vrcholu Foya je několik radarů pro vojenské účely, pro námořní účely. Je zde kompletní síť televizních vysílačů a mobilních vysílačů a je zde turistické místo, kam se jezdí na krásný rozhled a dívá se dolů na celé Algarve. Z tohoto vrcholu, z vrcholu Foya, vidíte celé Algarve. To, co vidíte za mnou, je měsíc v 7 hodin ráno. Čekali jsme na to, protože jsme přijeli večer asi v 10, 11 a to už byla tma, takže jste nemohli mít takovou krásnou scénáři, jako je dneska. Takže tohle je měsíc. Je to krása na vrcholu Foya. Přeju vám takhle krásný ráno i do Česka. Čus.